Zjistil jsem, že na prvním místě v jakýmkoliv našem konání je rozhodnout se, co chci. A to je, buď se tomu říká záměr, já raději používám cíl, prostě, protože při záměru často lidi se cpou tomu vesmíru do cesty. Například byli jsme na vysoké škole, pedagogický, a tam jsem říkal jako studence. Proč vy vlastně sem chodíte do té školy? A ona říká, abych se učila. Já říkám, aha, takže se učíte? Jo, učíte se. No, výborně. Ale když vás vylijou od každé zkoušky, tak jste spokojená, protože splnil se váš cíl, učit se. Jo, to vám jde? No to ne. No, kouká na mě jak na kreténa, že jo? Že se takhle blbě ptám, ale to je cílený ptání. Proč to chci? Se ptejte sami sebe. Proč? Nebo druhýmu pomůžete, proč to chceš? Dovedete ho nejvíc. A já jsem došel postupně k tomu svým. Takže chci udělat každou zkoušku, řekla. A když uděláte každou zkoušku a vylejou vás ze státnic, to je to ono! No to taky ne. No, takže máte státnice, nikde vás, tak chci státnice, jo, povýšovací. Takže máte státnice, jo, paráda, máte titul a nikde v životě vás nevemou do žádné práce. No to taky ne. Cítíte to, jak my si dáváme nízký cíle, nízký laťky a stačí někdy jenom to domyslet věcně, logicky. Dejte si prosím vás co nejvyšší cíl. Takže jsem jí nakonec, nebo ještě tam byla cesta, chci učit malí děti. A když ty malí potvory se od vás nic nenaučejí, tak to je to ono? Ne. Jo? A když jsem jí dovedl k tomu, učím je tak, že se ode mne snadno naučejí a díky tomu, co jsem je naučil, oni nacházejí svoje ideální poslání ve svých životech, tak to se úplně rozářila. A říkám, a tohle se držte. A pak je úplně jedno, jak k tomu dojdete, a ten vesmír vám půjde velmi vstříc, ústretí, no to bylo na Slovensku. Chápete to? Ale když se vy pro nic nerozhodnete, jak se to má dít? Abychom si splnili ten svůj záměr nebo cíl, tak nám v tom brání nejen ty bloky. Blok poznáte snadno, mám u toho blbý pocit. Ať se děje cokoliv, ale poznáte váš blok nebo negativní program, můžeme nazvat, mám teď u toho blbý pocit. Pojmenuju, když jdeme už do toho, jak se pracuje, a teď vyhledá, jak to souvisí s dětmi. Napadá mi k tomu ještě příměr, byla u mě zdravotnice z hematologie a jenom, když ke mně přijde klient, tak já si s ním trošku popovídám, aby ty principy jednoduché souvislosti a si po 5 minutách vysvětlování on říká, jo, takhle pane, teď už tomu rozumím. Čemu rozumíte, se ptám? No, víte, já si až teď uvědomuju, že vlastně, když k nám někdo přijde a dozví se, že má rakovinu krve, tak jsou 3 typy pacientů. První typ, těch je nejvíc. Jak se to dozví, sklapne penál takhle a v podstatě se rozhoduje, aha, tak to je jasný, já zhebnu. A ty opravdu rychle odcházejí, umírají. Bohužel jich je nejvíc. Pak je druhý typ, těch je bohužel nejméně. Ty prostě nějaká taková informace v podstatě ani nezajímá. Oni vědí, že jsou zdraví a budou. A ty se rychle uzdravují. A pak je další velký počet pacientů, říkala, a to jsou, ty to neřešejí, ani pozitivně, ani negativně to nějak. Tak to jsou dlouhodobě nemocní, který se to nějak výrazně ani nezhoršuje, ani nezlepšuje. To je dobrý tohle věc, to jsou celý principy, na tom nic není, jo. Že opravdu záleží na našem rozhodnutí. Jenomže finta je v tom, že my jsme rozhodnutí kolikrát k nějakým krávovinám, to, co žijete momentálně, lidičky, to jsou jenom důsledky vašich minulých rozhodnutí. Uvědomili jste si to někdy? Jo. To vám musím říct, já to učím, že jo, prošel jsem si tím, jo, prošlapal. Před týdnem v úterý jsme šli na houby.
hele, tam v takovém krpálu jsem byl, teď, když lezu dolů, tak koukám u stromu, 2 houby, ne? A teďko, tak jsem po ní skočil, slyšel jsem hmyz, ale to je v lese normální celkem, no, už jsem to nevnímal já. A jak jsem skočil po těch houbách, tady jsem měl 2, no, já je nepotřeboval moc, jo, protože to bylo pak rychlý docela. Takhle jsem udělal, jeden mě klofnul přímo mezi obočí tady, jo. Ale prostě v klidu vešel, takže ty mě nepronásledovali, nic takového se nestalo, ale pálilo to, jo. A ztrácelo se to krásně do večera, tohle bylo odpoledne. Hele, tak jsem si tak jako procházel, zjistil jsem, že jsem byl celou dobu v pohodě, v klidu. Něco málo jsem tam našel teda, to jsem si vyřešil, ale to bylo úterý. Až ve čtvrtek, když jsem koukal ráno do zrcadla, tak jsem si uvědomil, protože já druhý den ráno jsem byl nalitej, jo, takhle, jo, malinký očička, jo. A další den, ten čtvrtek ráno, tady jsem měl trošku takovou jako bouličku a jinak nalitou celou v obličeji, jo. A když na se koukám, jak to mám krásně takhle ven, tak mi došlo, proč se mi to stalo. Já jsem si to úterý ráno, když jsem taky takhle koukal do zrcadla, tak jsem si říkal, mám nějaký velký vrásky, potřeboval bych to vypnout. Takže my máme na jedné straně, aby se nám splnily ty naše předsevzetí, můžeme říct, cíle, tak máme různé negace s tím spojený. A na druhé straně máme různá lpění na těch cílech. Třeba chci to, musím to mít. A zase poznáte úplně jednoduše, co to je lpění. Mám z toho blbý pocit, když to. Není to čistý. Jo? My si vůbec neuvědomujeme, jak ty naše rozhodnutí, jo, jak se plní. A třeba, jestli víte, ty Holanděni, myslím, 7. bylo, tuším, v Praze, v centru Prahy, napadli toho číšníka. No, teďko ty 2, že jo, nevím, jestli už to dostali 2 roky, nepodmíně, nebo ještě ne. Víte, proč přijeli do Prahy, přicestovali? Víte proč? Ano, přijeli se rozloučit se svobodou. Perfektní splnění svého záměru. A takhle my si vůbec neuvědomujeme, jak se nám děje to, pro co jsme se rozhodli. A když je to pozitivní, což je třeba jsem miliardář, nejlepší přátelé, šťastný miliardář, nebo miliardář. Ale a teďko víte, že někteří se rozhodnou a najednou jim se jim daří, že jo? Ale spoustě se nedaří. Je to tak, známe to všichni. Proč se nedaří? Přemýšleli jste nad tím někdy? Co nám vlastně brání ve štěstí? Všichni chceme štěstí, že jo? Je tu někdo, kdo nechce? Vlastně tou ruškou, jak tomu říkáme důvěrně, my cíleně řešíme ty blbý pocity, které nám v tom štěstí brání. Napadá mi, trošku se vrátím třeba k tomu zaměstnání. Je vynikající otázka, hledáte třeba kvůli poslání svýmu. Plno lidí trpí, ho nemůžou najít, teď ho hledají jak šílený někdy. Jo? Jenom si uvědomte například, co jsem schopná dělat do smrti, nebo aspoň do důchodu, bez nároku na jakoukoliv odměnu. A tohle, když najdete, tak to je to ono. To je to, co vás těší. A když do toho jdete naplno, tak začnou přicházet zajímavé odměny. Ale život každého z vás, ať si to uvědomujete nebo ne, tak se ubíral přesně tím způsobem, abyste byli naprosto úžasní a co nejlepší v těch vašich posláních. Takže všechno, co se stalo, mělo nesmírný účel. Například jsme tam třeba měli záchranářku a ta asi po 2 dnech čištění takhle vzala ty skripta, co dostali desky, takhle si měla práskla vozena. To se na to můžu vys. 6 let studií na medicíně, 30 let klinické praxe, nemohla jsem se toho zbavit a tady za 2 minuty mám po problému. Martinko, zadrž. Ty najdi to, proč jsi záchranářka a spoj to s tou ruškou. Protože všechno se dělo cíleně.
To je snadný pálit zase mosty. Ne, použijte to, to bylo úžasné, že jste tím prošli a vy to použijte v dalším životě. Když chcete změnit svět, pomoct této planetě nebo komukoliv jinému, třeba malému dítěti svým, začněte prosím u sebe. Jedině to je funkční a nikdo jiný nemůže změnit vás, jenom vy sami sebe.